Otroci mezi elitou. Byly to nádherné dvě sezóny, kterých jsme byli svědky. Jednak postup do první ligy a potom nádherné zápasy, kterými ukázali naši fotbalisti, že fotbal hrát umí a že mezi tu elitu skutečně patří. Porazili současného vítěze ligy, porazili Viktorku Plzeň, dokázali remizovat se Spartou a nakonec porazili nevídaným způsobem Slavii 4-3. Byl jsem u toho a byl to nádherný zážitek. Takže co jiného si můžeme přát, než aby to našim fotbalistům vydrželo, aby v této formě hráli dál, protože stadion, který pro ně stavíme, roste a roste. Takže hoši, děkujem a doufám, že si co nejdříve zahrajete první ligu na našem novém stadionu.